Veliki pozdrav za sve naše fanove koji su nas podržali, ima nas preko 1000, podržavajte nas i nadalje. SK Bosnia Online EU je sa vama. Hvala vam svima. Kapiten kluba i predsjednik Adnan Beganović, pozdrav. Děkujeme všem fanouškům SK Bosnia Online EU, kteří jsou s náma, je nás už přes 1000, to jsme rádi a podporujte nás dál, SK Bosnia Online EU je s vámi, zdraví vás kapitán klubu a prezident Adnan Beganović. Navštivte naše webové stránky www.skbosniaonline.eu. Děkujeme všem a sdílejte na Facebooku.